Ahoj všichni, tady Kovy. V dnešním videu budeme rozšiřovat naši sbírku českých remakeů a hledat mezi nimi ty nejbizarnější. Pokud jste si v minulém dílu mysleli, že už jsme všechny prošli, tak se šeredně pletete. Protože jak vidíte, tak jsem si připravil spoustu dalších a začneme pěkně z ostra. Když máš hlad a nemáš co žrát, vývar z krtka musíš si dát. Vývar, vývar z krtka. Já chápu, že jste nečekali takhle intenzivní nástup na začátek, ale minule jsme začínali čendou, takže se nemůžete divit. Přátelé, co může být více českýho? Hlad, vývar, krteček. Vývar, vývar, skrtka! Samozřejmě nejsme teďka ve vodách českého mainstreamu, tohle je úlovek z YouTube a myslím si úplně geniální věc. Vývar, vývar, došel! Ano. Velmi české je i to, že nenastává happy end, ale vývar došel. Přátelé, já si myslím, že vývar skrtka se zařazuje hnedka vedle Novosvětské 2000. Vtipný je, že vývar skrtka je aktuálně obklopen všema těma seriózníma remakema, ze kterých se měly stát hity a najednou tu máme krtka. Takže uvaření zůstaneme. Vrátíme se do mainstreamový český pop music. Pro znalce hudebního očistce tohle nebude žádná novinka. Remake Haleluja neboli Desatero od Lucie Bílé. Kardinál Duka v pozadí, OK. Nemusí znát konce knih a používat slovo hřích. Ber to jako recept. Ten výraz Lucie Bílé hovoří za vše. On jenom předznamenal to, co se muselo nevyhnutelně stát. Gabina Osvaldová, která vypsala recept na Kulajdu, přišla o tenhle ten text. Protože ho Lucie Bílá prostě přestala zpívat. Ber to jako recept. Ty vokalistky vzadu, jak se smějou, podle mě všichni vědějí, o co jde. Prostě Kulajda je pojem. Já trvám na tom, co jsem říkal v hudebním očistci. Make recept na Kulajdu come back again, Lucie Bílá. Prosím, vraťte recept na Kulajdu. Je to velký přínos české kultuře a určitě by to Gábině Osvaldový udělalo velkou radost. Nepokradeš, nezabiješ, nesesmilníš, neuvaříš Kulajdu. Performance skvělá, zaspívaný je to krásně, ale spoustu prostě českých remakeů trolej ty textaři těma věcma, který tam vypíšou. Takže jde na Ačko, myslím si, zaslouženě. Samozřejmě víme, že originálním interpretem je Shrek. Goes like this, the fourth, the fifth. Ne, je to Leonard Cohen. Hallelujah. No jo, takovou Kulajdu, to by třeba v Itálii určitě neznali. Ital nezná ten zázrak, a tak mu chátrá tělo. Ital nezná ten zázrak, vepřo knedlo zélo. Já hlady ze sláblí se sotva vleču, dokola makarony, víno, kečup. Triky a pověry bylo parodický trio Jaroslav Uhlíř, Petra Janů a Karel Šíp, který předělávali italský diskotékový hity do české podoby. Ty texty jsou úžasný, já to miluju. Ital nezná ten zázrak. Ono pro kontext je důležitý ale zmínit i originál této skladby. L'Italiano, takovou ódu na to, co je to být Italem a co je to žít v Itálii, která má teda velmi bizarní klip. Kafe ristretto rozluštím i já a ten setting nemůže být víc italský. Karoseria. Jenom abychom si přeložili, co jsme právě slyšeli. Dobré ráno Itálie s extra silným espresem, novými ponožkami ze šuplíku s čistou vlajkou a s Fiatem 600. To je originál této písně. Takže vlastně triky a pověry nejsou zas tak daleko. Kytryše, piano, piano, všichni tím stůněm, všichni jsme počeštělí, stoko kutůněm, jsme české hity chvěli. Ještě než si tam dáme drop na ten refrén. Ty outfity, já miluju outfity. Jaroslav Uhlíř v tomhle outfitu podle mě měl chodit do dneška. Velký vejst, že Jaroslava Uhlíře už nevídáme ve Windbreakeru. Velká chyba. Hey, hola, sisa, hey, hola, spívej, sisa.
sám. Zpívej si, přidej se k nám. Hej, hola, zpívej a hrej. Tohle za mě už má trošku jako i budovatelský vibe. Je to vlastně úplný bizár, že máte tam jako ty italský vodivy, přetextovanou italskou diskotékovou písničku a jste na pankráci u rozestavenýho paneláku. Co? Proč? Jámo, třímetrová jámo, řekni mi z galy, pak byl účel, abych sem zahučel. Já strašně vibuju Jaroslava Uhlíře v tomhletom triu. Sam Remo tehdy, aspoň co si pamatuju z vyprávění, byl prostředek, kterým se sem dostávala do jinak hodně ohrazeného Československa italská hudba. Ale nutno říct, že italský diskotékový hity nepředělávali jenom Češi, ale třeba i Američani. Pojďme brát v potaz, že Triky a pověry byly parodický trio, takže tam ten bizár byl trošku účelem. Rozhodně zasloužený áčko. Pojďme se podívat, co tu máme dál. Jak vidíte, někteří zoufalci se snaží i v dnešní době o to, co Šíp s Uhlířem a Petrou Janů dělali už tehdy, nebo Těžkej pokondr. Stále to u nás přetrvává tenhle ten nešvar. Jako vidíte tady tu snahu o nějaký pohyby Harryho Stylese, aby to vypadlo jako As It Was. Řekl bych v tomhle konkrétním případě nebejte Janka Rubeše, který to zachránil jako hasiči kočku ze stromu, tak by to rozhodně šlo na esko. Vyženu tě z každý pražský uličky, z Mostecký tě poženu až za Alpy, sbírám jeden po druhým ty vaše skalpy. Dávám ho na áčko, prostě pohled na dnešní youtuber je smutný. Ale vždyť je to tvůj remake. Kdo to řekl? Snad ne já. Asi já, že láska krásnej cit. Ano, i SMS, největší banger Lucie Bílý, aspoň v mých očích, já tuhle písničku úplně miluju, je remake. Ten originál pochází z Brazílie. Pojdi si, uplň si vino. A vznikla i italská verze, jenomže v angličtině. Zatímco brazilská Karina Batis chtěla druhýho získat, Lollipop v Itálii chtěli druhýho mít, tak Lucie Bílá chtěla druhýho pohřbít. Vtipný je, že tenhle remake Lucie Bílý je nejpopulárnější ze všech těchto těch verzí. Bych ho dal někam na Dčko. To Bobina Ulrichová, ta v srdci lásku má. Já to miluju, tu choreografii úspornou, je to skoro, vlastně skoro, skoro jako originál. Ale prostě ten taneček, ten pohled, ten výraz, to si snad ani chudák Bobina nezasloužila. Znalci si vybaví i českou sodu. Bobina stvárnila v písni veškeré utrpení kosovského lidu. Dávám jí na Bčko. Toho textu je tam minimum, křiku je tam maximum. Pokud Bobinu nikdo nezastavil, tak tam zpívá dodnes. Možná jí ale za tu dobu už odvál vítr. Ať je jak vítr, ať ví, co chce přitom sám, sobě se dovede svát. Bonnie Tyler, Holding Out for a Hero. Tohle, když zahraje někdo ve 3 ráno, tak já skáču a tančím. Ať už originál nebo Lucku Vondráčkovou, já se vám přiznám, že jsem na ní měl mega crush, když jsem byl malej na Lucku Vondráčkovou. A ten klip, by the way, se všímáte, vypadá velmi hezky. To byly doby, kdy se ještě do klipů investovali poměrně velký peníze, měli filmový setup, velký štáb a podle toho to vypadalo často. Lucie Bílá SMS, taky skvělý klip. Jak jsem říkal, hele, v tomhle, co se obzvlášť nostalgické Lucky Vondráčkové týče, já prostě nejsem nezávislý pozorovatel, takže ať jak vítr dáme na Dčko, to není zase tak bizarní. Nebo jo? Já nevím. Lucko. Určitě si vzpomenete, že jsme v minulém dílu vzpomínali na slovenskou cover verzi We Are The World. To jsem ale ještě netušil, že i my Češi máme svoji předělávku tohodle toho charitativního songu, který měl vybrat peníze vůbec původně na hladovějící, později na oběti zemětřesení a následky škod, tak v Čechách jsme to zpracovali lehce jinak. Hymna hladových. Zvlášť svíčková. Hlad máš, pak rád se přidáš k nám. My máme hlad, my máme hlad, my rádi jíme, my rádi jíme. Takhle, já chápu kontext, to je silvestrovská hitparáda nějaká prostě, ale charitativní song, který měl vybrat peníze na hladovějící, předělat do songu o obžerství svíčkový a o tom, jak rádi jíme. Máme hlad, žádný kaviár, nám stačí štrůdl.
A Jan Rosák zpívající jako gejša vo štrůdlu, tak to bude démon mé spánkové paralýzy odteď. Český poznajete, kdo dá si, co má rád, kdo zblá je brána, kdo dá je, můžem se Já vím, byla to silvestrovská hitparáda, ale prostě by ten song měl prostě vybrat peníze a tady se zpívá, já nevím, to je... Pláču to je tím, když Castro vymetá. Ne, já si reálně myslím, že by měl být prosazený nějaký zákon, nějaká legislativa, která by prostě zakazovala Čechům a Slovákům předělávat We Are The World. Prostě to by měl být nelegální, postihnutelný zákonem 3 až 5 až 10 let hladovění. Co si z tohohle vzít, tak... My rádi víme. Jan Rosák jako gejša putuje rozhodně na esko. Tohle je fakt strašný. Už druhý remake We Are The World, který máme v tom nejvyšším týru. Pojďme si trošku spravit náladu, vyrazit na řeku Seinu do Paříže spolu s Marií Rotrovou. Jsi jediný cesta, jsi dobrá je cesta, jsi z jiného těsta, mezi muži klenot. Supermuž, 4, 3, 2, 1, už. To je moje hymna, tohleto. Já, kdybych byl MMA fighter, kdybych byl Vémola nějaký, tak tohle je můj nástupní song. Já prostě výjdu z těch dveří, takhle bych vyšel a znělo by... Supermuž, 4, 3, 2, 1, už. Tak si říkám, s tou mokrou pusou, tohle by mohlo být intro každého mýho videa odteď. Místo ahoj všichni tady kovy by se vždycky otevřely dveře a znělo by supermuž, supermuž. A to by bylo rozhodně dokonání mé egoman fáze mé tvorby. No prostě na rozdíl od Serpentine, který jsme tu měli minule na Don't Cry For Me Argentina, je tohle rozhodně lepší remake Marie Rotrový. Já to miluju. Supermuž, supermuž, aby holka slzy Maria Rotrová rozhodně slzy sušit nemusí, protože její jízda na scéně tady vynesla Dčko. To prostě není bizár, to je skvěle udělaný remake. Ještě než se podíváme na další remake, který nás zavede na měsíc, tak připomínám, pokud ještě neodbíráte, klikněte na tlačítko, zapněte zvoneček, ať vám další video neunikne a my se přiblížíme k milionové hranici. Teď se pojďme přiblížit k tančení na měsíci s Petrem Kotwaldem. Nick Kershaw, The Riddle, předělaný Petrem Kotwaldem. Hrají tam písně na přání a zvlášť písně mé. Což teda u Petra Kotwalda je otázka, jaké písně tam hrají. Tak určitě třeba Marilyn. Úžasný text, ale ještě lepší song Petra Kotwalda je o Vánocích. Krásný vánoční song o tom, jaký dárek Petr Kotwald vybere. Přestupím, co ti nadělím, aleluja, gloria. Aleluja, pod smrček, vedle kauče, letos položím se já. Prostě hele, pokud jste zapomněli letos na dárky, nestíháte, tak si zkuste prostě lehnout pod smrček. Uvidíte, jak to třeba máma nebo babička ocenějí. Nebo tam možná bude ležet Petr Kotwald, na to bacha. Aleluja, gloria. Já, pojďme tohleto univerzum Petra Kotwalda někam umístit. Pokud to budeme brát jako balíček, tak myslím si, že klidně Ačko by to zvládlo. V minulý epizodě jsme měli i remakey z češtiny do angličtiny. Dnešek nebude výjimkou. Kotwald, Hložek, Hana Zagorová, Můj čas, jako My time. S tím, že ale v některých pasážích si úplně nejste jistý, o čem se tam vlastně zpívá. Nevím, to mohlo být cokoliv, to mohl být citát z Mein Kampfu v angličtině, stejně jako nějaký nevinný text o tom, jak utíká čas. Konečně, už si pro nás jedou. Záchrana, podvezte mě někdo, já už nemůžu. Ale přesto musíme pokračovat, přátelé. My time umisťuju na C-čko a máme tu Petru Janu, která chce dát gól. Takový živý přenos přímo ze stadionu, kde je ale velmi patrný, že ty lidi v pozadí si to neužívají tolik jako ty performeři a že ten potlesk
je trochu fake. Vůbec nechápu, tam pozadí ty lidi takhle stojí. Správně zvolený prostřih nám samozřejmě tu správnou atmosféru navodí. Petrianu měla ale i jeden další z remakeů, na který se myslím sama nerada vzpomíná. We Are The Champions na Můj stálý šampion. Sotva se najde někdo, kdo nemá své konto a vysoký vklad. Což je normální, podle mě každý umělec má nějaký songy, který se tolik nepovedou, stejně jako každý youtuber má nějaký videa, který se tolik nepovedou. To je normální, ale pojďme dát Petru Janu, já nevím, Bčko, Cčko, asi Bčko. Pojďme to brát spíš jako takový malý zatmění, který hold má v kariéře úplně každej. Leona Machálková o něm dokonce zpívala místo Totally Eclipse of the Heart Zatmění. Já se přiznám, že mě se zatmělo, když jsem viděl ten počet těch dějových linek, který se tam protínalo. Byla tam zdravotní sestra a slepec, pak tam byla hraběnka a nápadníci, pak tam byla Afrodite a nějaký antický hrdina přivázaný ke skále a pak tam byl rytíř a jeptiška a to všechno se tak jako spojilo. Nevím, jestli z těchto ukázek dokážete odhadnout, kdo to režíroval. Ano, byl to Zdeněk Troška. Je to vlastně, to vypadá jako z nějaký pohádky nebo filmu, ale myslím si, že to byl jenom prostě samostatný klip. Zaspívaný, je to moc hezky, myslím si, že Cčko. Když jsme u těch zvláštních klipů, nemůžeme opomenout ani mistra Karla Gotta, který v tomhle klipu zpívá o dívce závodník. A řekněme, že dívka závodník je lehce dominantního charakteru. A dívka závodník, já na plyn nohu dlouho, a je tu smyk, málem jsem neboštík. Já jsem taky málem neboštík. Jako velmi zajímavý klip v pozadí, ty lidi, kteří na to zírají z toho Karlova mostu, asi taky nechápou, proč je mistr přišlapován dívkou závodník. Na konci odjíždí zafačován v invalidním vozíku. Pojďme dát na Bčko a na závěr, přátelé, nemůžeme opomenout Dáda Patrasová, Rumba Ray. Picasso za chvíli. Ten outfit. Nebudeš chtít. Miluju. Tuhle party ukončit. Tancuj s námi, rumba, rumba, rej. Nebuď bez rumba. Dragostrany, tej, Dádu Patrasovou dáváme někam na Bčko. Přátelé, myslím, že víc už toho nezvládnu. Já už nemůžu. To už je nouzový režim, tohle, co tu vidíte. Šmarja, tak. Krtka už ne, prosím, už ne. Slovy bobiny. To vystihuje pocity z dnešního videa. Už je to sanetka. My time is now. To end this all. Ne, definitivně jenom tohleto video, přátelé. Doufám, že jste se pobavili. Pokud se vám líbilo, přidejte like. Budu moc rád, že budete sdílet dál. A hlavně si dejte něco dobrýho. Třeba parmezán. Mějte se krásně. Ahoj. Parmezán, parmezán. Na chleba je na zán.